Ale ty jsi strávil docela dost času s Danielem Landou v Afganistánu a, a sleduješ jeho vyjadřování k covidu na sociálních sítích a obecně? sleduju, no. A co na to říká? No. Já jsem mu řekl, že měl natočit nový album, ale se prostě, on je takový, on je takový bojovný, tak prostě udělal ten manifest, jo, blanický manifest, zase to kaligrafie, že jo, jako jak ze středověku a Jan Hůstám a tohle asi Symboly. A <coughs> z ty oblíbený symboly. <coughs> se říkalo, jak jsem zvědav, jak, jak, jak dopadneš, jak uspěješ. No. Če já jsem s ním byl v Afganistánu, což byl ne, nesmírně fascinující zážitek. Jo. On, on tam přijel s tím svým konceptem, konceptem toho aríství, jako jak je ten indoevropský národ, že jo, ten jako původně evropský jazyky a sanskrt, tak mají nějaký původně indoevropský základ, čili mm. z nějakého z nějakého genetického nebo z hlediska původu lidstva skutečně jsme jako indoevropský národ, akorát, že už je to prostě pár tisíc let zpátky a on jako jak tam prostě přijel s tímhle konceptem a teď to tam vysvětloval všem těm Afgáncům a my jsme třeba byli u nějakého ministra prostě a on tam s nějakým zpěvákem natočili iránskou, ne, hymnu, se to mluvá, hymna, by the way, třeba z Irán, že jo, název země, tak to je z Aria, čili Aria tam, tam, a tam se v Afganistánu, tam, tam je, tam je cukrárna Aria a, a, letecká společnost, se Aria Airlines, jo, tam to aríství není, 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 zašpiněný e, tím, že tady prostě byl ten Hitler a tady se vydávaly ty arijský průkazy prostě, jo, což bylo něco prostě úplně šíleného. Takže Uh, hymna, a teď prostě, a teď já vidím, jak tam stojí v pozoru ten ministr, nějaký náměstek, a teď on to spustí v tom, v tom CDčku, jo, to nejdřív tam museli hledat prostě po celé budově ministerstva, než přitáhli tam přehrávač a teď to tam začne hrát, jo, oni zpívají a teď tam tečou ty slzy a já jsem na to koukal říkal ty vole, jako, to je úplně neuvěřitelný prostě. No ale zase, jako víš co, to je bojovnická kultura a jim se prostě líbil člověk, který se potápí se žralokama, nebo jezdí relí, nebo, nebo na, na, na stadion mu přijde 80 tisíc lidí, takže ho berou jako takového hrdinu takže vlastně já jsem tam s ním absolvoval jako tuto, jako jeho cestu a z toho jsem prostě měl jako veliký životní zážitek. Já jsem o tom psal reportáž pro hospodářské noviny tehdy pro magazín a takže já k němu mám přátelský vztah. Takže já, když vidím, jako, že začíná si někam jako ujíždět do něčeho, tak když máš jako kamaráda dobrýho, tak mu řekneš, že ale vole, neměl bys to dělat, jo? ale prostě, když to stejně udělá, tak si říkáš, no, tak se budu koukat jenom. <laughs> já zase na jeho obranu, já jsem s ním viděl dlouhý rozhovor na fórum svobodného přístavu, kde zase, jako když o tom mluvil, tak to znělo mnohem rozumnějiš, než no, z nějakých minutových videí na Facebooku. Asi tak to je vždycky, bohužel. No, jako, no. No, no, jako on, rozumíš, on, některé jeho nápady byly dobrý, on přeci přišel s tím, že by se dělali ty koncerty prostě s povinným testováním. No, Ale to je zase to paradoxní, že ty jeho fanoušci pro ně jako je nejen ty vakcíny, ale i testování je zlo. Takže najednou ten Landa, který vlastně chtěl udělat velice prospěšnou věc pro muzikanty, který rok vlastně si nemohli vydělat ani korunu, tak najednou zase na tom Facebooku mu zase ty fanoušci nadávají, říkají jako, tak teď se spojil s nima, chceš, aby jsme se testovali prostě, to jsem teda v tobě zklamala, dané prostě a tohle. A to si se jako nezavděčíš lidem dneska. Jo. Řekneš něco, nadávají ti zleva, řekneš něco, nadávají ti zprava. A když neříkáš nic, tak se zase nic neděje, je strašná nuda, tak co máš říkat pak, že? Hele, ale to mi ještě k tomu Afganistánu řekni, jak, on, jak, jak vznikl celý ten příběh jeho, že začne spolupracovat s, Afganistán, jako s lidma, s ministrem tady v Afganistánu. On tam měl na dovolenou, potkal na ulici, zakecal se, je to jako takhle zvodnuly? Vím, bylo? bylo to tak, že jeho tam pozvala armáda, když my jsme tam měli naše vojáky že jo, v Afganistánu, který tam prostě v rámci té mezinárodní operace uh, působili a on jim tam zpíval těm vojákům. A, a pravda teda je, že mě říkal jeden bývalý ministr obrany, že když jdou vojáci do akce, tak si pouštějí jenom uh, landu v těch transportérech. No, tak ono asi taky, když jako jedeš někam, kde víš, že po tobě budou za chvíli střílet, tak, tak jela na Derrick no? Tak si asi nepouštíš Tomáše Kluse, <coughs> namaluj si na papír, co chceš, jo, nebo něco, prostě pustíš si Landu. Prostě, jo. Takže vlastně on jako tíhne k těm vojákům k tomuhle. A tam jako vznikla ta jeho záliba v tom Afganistánu. Právě mm. tam vznikla i ta píseň nad Afganistánem, která je o těch vojácích. No a pak si myslím, že se potkal s nějakýma lidma z toho Afganistánu, právě s tím Favadem na Dream a ty ho přesvědčili, že by se mohla udělat nějaká takováhle spolupráce. A, a ono to mělo ještě jako i hudební aspekt, kdy tam v Istanbulu je nějaká hudební soutěž podobná jako Eurovize prostě v Česku, jo? v Česku, v Evropě, no, ale jako ta je pro celou tu Azii tam prostě, pro všechny ty země a to je i pro Indii, to znamená, to jsou miliardy lidí třeba, jo? miliarda lidí je tam třeba a, no a on tam vystoupil právě s tou hymnou a tam vlastně byl i takový nápad, že vlastně by tam jako ovládnul tenhle trh, jako ten arijský bůh, řekněme, Což se klidně může stát, že máme třeba českou herečku, která v Bollywoodu se chytla, ty tam hraje v těch jejich filmech, že jo, který taky sleduje ta miliarda lidí v té Indii. To znamená, uh, kdyby se stal jako nejpopulárnějším zpěvákem jako v Indii, v Afganistánu a v přilehlých státech, tak si myslím, že by byl úplně za vodou a byl by Maharaja, <laughs> takže jako on, on, ten plán byl rozumný. akorát to tak dopadlo, takže jako na to všichni zase jenom takhle koukali. A já jsem to moc nerozuměl z toho, jak on to... To bůh rozuměl málo. jak ty bys šel na kampaň Andreje Babišev. Průměrný volič ano, je dneska muž nad 50, který nemá ani maturitu. Já vám řeknu, jak to je, vy jste úplně blbý. Mě třeba velice příjemně překvapil ten start koalice spolu. Ty Piráti jsou mi tímhle sympatický. Má naběhnuto na to být černým kolem těchto voleb takovou přísahu. Měli zaznít ty bubny ještě, jo. Já sám jsem byl na ayahuasce, že tím zažíváš pocity, který si zažíval, když jsi se rodil, protože potom se člověk třeba nebojí tolik umřít. Jak velká je podle pana Horáka šance, že Babiš bude prezident? On bude určitě kandidovat i Tomio Okamura.